Hello there, tady Hrasilo z Amerikou, jsem viděl u 8. epizody. A zvětšil jsem to tady. A to, že rapidně. Plus jsem přeházel všechny věci, co to, tady mám armor sundaný a tohle, tady chtěl odsunit z místa. Ale tady mám připravené věci na crate, jedny z nich. Tady máme další věci, plus schematický kanon. Někde tady mám dokonce i stůl hozený. Tak ne, to jsem prostě někam zahodil. To je jedno, protože to teďka nepotřebujeme. Budeme potřebovat Fortyho, nebo spíš Silkyho budeme potřebovat. Tohle budeme potřebovat, tohle budeme potřebovat. A to je zatím všechno. Tohle. Takže, začneme hnedka narychlo, protože dnešní epizoda bude tak dlouhá. Great. Takže, budeme potřebovat věci, kterým se říká tady mechanika Crafter, bohužích mám jenom 5 udělaných, protože se dělají složitě. A to je takhle. Nebo nedělají se složitě, ale jsou dražší na výrobu. My budeme potřebovat věc, která se jmenuje Crushing Wheels. Takový obrovský kola, tyhle ty. No a budeme potřebovat 21 právě těch. Takže elektrotňumba, máme 3, výborný. Mostazný casing máme 5 a crafting table není problém. Takže uděláme krafťáky. Bum, máme 14. Co je další krafťáky? 6. 14. Růženin a s čím se to dělalo? Já si tady pamatuju všechno z hlavy. Dělalo se to z toho kropka. Steel plate. Easy. Steel platey jsou nesrovnaný, ty jsou ještě tady. Bam, 3 elektronky. 20, kurva, 21? Bylo potřeba, nebo co na to zdá? Fuck. 21, určitě to bylo 21. Jo. Svině. Takže, budem potřebovat. Na to mám věci. Jo, sebe. Budem potřebovat toto. Toto takhle. Tak, 3. Bem. Nemám. Nemám ten. Nemám. Tohle. Nemám. Nemám dřevo. Dřevo. Všechno krejt, kurně. Tamhle to porazím. Zdravíčko. To je úplně nejlepší rozpoložení. Ty zase nelak. Tak. Bum. Tak. A jenom to udělat. A ty si rozložíme? Ne, tady na to není místo. Ale uděláme se to vedle. Tak. Další 3 rovnou. Mám 32. Potřebovali jsme 20. Co? What? Kde jsem jich sebral tolik najednou? Ještě mi řekl, jo, tady jsem si připravil tohle. Má navedená trubka vedle na ty crushing wheely. Ale, ještě to využiju na tohle. Takže ten pattern výrobní byl 3x, 5 a 3. Raz, dva, tři. Kurva. Jí, dva, tři, pět. Takhle. Tři. A ještě. Takhle. A. Proč tady ještě nemáme zábradlí? Takže. Jak se to dělá, kurva? Tohle? Jo, tímhle. Ale musíme na tohle.
Musí být sem. To musí být sem. To musí být sem. Tohle je blbě položený. Tak. Tohle musí být takhle. Tohle musí být takhle. Tohle musí být takhle. Tohle takhle. A to vyhozí. Potom bude do čestky, kterou nemám. A nebo do toho barelu. Tak, a teď to potřebuji napojit. Na energii. A proč jsem to udělal? A to je jedno. Takže, nemám z toho minu. Tak, jílo. Jabko. Tak jo, jsem zpátky. Bohužel možná usítíte menší změnu hlasu. To, že jsem si zapal takový program na stříhání nebo redukci pozadí prostě a mě prostě začal nějak šumit mikrofon. No, tak jsem si řekl, že to trošku redukuje. No, to se stalo. Warehouse. Tohle není warehouse. Tohle je krv. Tohle je great. Tak. Tak by to nějak pojmenoval Hauskos. dobře, jsme se trošku odběhli pod téma. Tohle ale není blbý. No, tohle je blbý. Takže budeme potřebovat pár věcí. Budeme potřebovat šastky. Budeme potřebovat tohleto. Budeme potřebovat tohleto. Budeme potřebovat možná kok. A to je všechno. A vlastně tudy. To je spojené, ale dobře. Dobrá. Takže. Svislá přebudovka. Joink. Kurde, ono se to začí proti. Ty kažeš, že to nejsou ty kola, kurva. Pak bude potřeba zabrdlí. Oj. On to neviděl. Ildo. Ha, vyjde. Výborně. No a teďka potřebujeme na to ty věci. Takže, co budeme potřebovat? Hromady, andezitu, dřevo a kámen. Dřevo, andezit, kámen. Dřevo, andezit, výborně. Takže, andezit není problém. Andezitových slutin mám relativně někde. Stak. Celý stak, výborně. Dřevo a kámen. Zase jenom skurde. No. Šutrák přijde do prostředí. Šutrák přijde do prostředí. Kam? Dřevo vedle něj. Andezit takhle. A kurva, a jsme v prdeli. Tyhle věci mě nebaví. Točí se to všude, to je dobře. Já nevím. Já se jdu poradit, jo? Za chvilku jsem tam. Mně to došlo, já jsem genus, víte o tom? Já nikam potřebovat radu nepotřebuji. Já se to... Haló? Návštěva. Já bych se o ní postarat. A i zlé nemám. Tohle to všechno takhle seberu. Proč? Protože já mám schématik vlastně. Na tohle uložený, protože je zde neprostě malé bavit strát. Takže jdeme se vykrápat. Válka začala.
A připravuje se teda table a ten papír modrej. What the fuck? Myslel jsem, že tam figurky byly. Takže. Bude potřebovat teda jabko. Stůr, jídlo. Dáme si peaceful. Dáme si peaceful, protože aby teďka hantit se jiným. A jsou otrové divní, takže se šor. Jabko taky už nebude potřebovat, asi, protože ne. Třeba potřebovat tohle, nebude potřebovat. Není všechno, co? Ale nepotřebovat. Tohle nepotřebuji, tohle nepotřebuji. Tohle nepotřebuji, tohle nepotřebuji. Tohle nepotřebuji. Takže, schematic table. Kde se dělá schematic table? Tady. A je to smooth stone. Jej. To je úplně basic. Jo, nemám tohle. Kachna. Smooth stone a slepy. Je to jedno. Počkej, já tam stůl mám. Já nemám. Nemám, tak ho si udělám. Ale budeme potřebovat prázdný schématik. Schématik s brkem. Ne, prázdný. Papír a světlé modré barvivo. A do prdele. Light blue. Tak to neudělám. Ty vole, modrý kytky. Tady je modrý, ale to asi ne. Tady je modrý bojom. Modrá kytka, červený. Modrá kytka, červený trýdy. Ty byl modrá kytka. Je to modrý barvy. Yes, ne Arturovi. Kurva. Zastav. Je barvy. Snow babe. Ledový kost na to. Haster. What the fuck. Ken. Modrý bajom, modrý bajom. To jsou bajiny, ty ztraty. To nebude bajom. Ty vole, já přemýšlím, kdyby mohla být modrý kytky. Tady ten meteor, ale tam to nebude. Nedá se nějak nějak udělat z tohohle? Nedá se nějak udělat. Prázdné schéma. Wow, ono se jenom mixovat. Tak není problém. Ale blue magnet je fun. Cutting board. Light blue. Light blue. Purple. Co to je? Máme ty stavej strom? Jaž prdel. No to nefunguje triple kapitátor. No to nefunguje trikap. No, to je škoda. Nechce. Jup, mám modrý dřevo. Hele, něco modrýho. To je sezonice, že jo? Jup. Já z toho není modrá. Kajen. Purple. Fialová. Fialová a kajenová dělaj. Žádnou, kurva. Jebat, je to jedna barva. Tak, stejně se to schéma zniší. Kurva, moje dřevo. Moje kameny. Demon. Budeme potřebovat teda ty. Máme potřebovat tady smrkový půl blacky. Schematický stůl, pičo, máme. Takže. Schematický stůl. Tady dáme jebotem. To je ono? Ne, to není ono. Pošuj, to není ono. Pravda. Jo, to je ono. No, tak si to sem nějak dáme.
Takhle. No, tohle ne. Ne. Baterka. Ne. A jak to vypadá? Výborně, budu se zbourat zeď. A to není problém. Sežel odkaď sem, od... Zase bych spadl do pusty. Tak, schéma máme. Tak. Teďka, budeme potřebovat věc jménem Duskanon. A Duskanon máme tady. Dáme ho třeba sem, ať nestřejí. Nedáme ho sem, nedáme ho sem. Dáme k němu sud. Tak, dáme k němu tohle. Došel střelný prach. Kanon je ready, nebo zizovaný. Tím pádem bude potřebovat střelný prach, který mám možná, ale ne tady. Ne, tady rozhodně není. Ten bude v doma. Ten bude v táboře. Ne. No to je jíl. Střelný prach. Výborně. Tady žádný už není. Tady můžeme dáme si dřevo do sběrky. Tak. Zůru do fabriky. Jo, dal jsem si wave stone do fortesy. Tak. Gas cannon. Takže. Dáme si sem ground foundera. Připravený. A teďka knížku. Mám zase tam. Takže zase teleport domů. Ale jsem šel do Kingslandu. Knížko. Stovárna. A teďka nám to vypíše v ten kanon všechny věci. Co budeme potřebovat. A nebo v obyčejnou knižku, já teďko nevím. Já myslím, že v obyčejnou. Takže zase domů. Tady do těchto chpí. Rozepsaných, já si chci psát totiž ty poznámky, co stavit. Protože už toho máme na hlavu. A to budeme začít na další vesnici za chvilku. A jsme v prdeli. Když jsem vykradl celou tu tady. Knihovnu jsem vykradl. Tak, tady nám to vypíše všechny věci. Dubová prkna 73, mechanický výrobník 21. 32. Dubová prkna. Tamhle. Co to dělá kůň? 20. Kolik? 73. To nebude problém. Máme dvacku. Just tak a kousek prostě. Říkáme, tady je výborná věc. Měla by být v základě Minecraftu jako nějaký enchant. Za mě je prostě výborná funkce. Vůbec není to špatný. Máme 84, to nám bohatě stačí. Jdeme na to. Jo. Je mi to jedno, je pís. Takže, tu byla prkna. Vem. Kanon.
Starts the fire. To bylo rychlý. A je to správně nastavený, víte? Tak. What? A? When does it? A jak to bylo položený. Šéfe, kurva, to nebudu dávat znova. Jo. Je to prostě se sežrou moje bezi. Budu doufat. Tak, a to se v tom jakoby kam. Andezit, vole. Prvý andezit, za druhý výdej místo. Potřebujeme zase čehkrafták, vole. Kolik už jsem jich udělal? Na schvál se pak podíváme. Sud. Co moje andezit, ty vole? Jo. A schval pak rozeberu, ale dám to znovu. Co? Jak jako... Co to je zapíšu, jo? Ty třeba tam jde? Co to je? Moment. Jako dva stagendy se zlotinami. Co? To je. Co tomu... Co se tam má dát andezitová slotina? Co to je? Ještě na žulo. Kamen úplně v pohodě. Co tam je? Já jsem udělal chybu. Co jsem to dojebal úplně. Do prdele. Vole. Jsou problémy. No. No a teďka tam má být ten andezit, který se dá takhle. Jo to, a tady by to mělo být, že to vyjede sem. Já nevím. Ale já chci postupovat. Takže to uděláme jednoduše. Pak to spravím, vemu si z toho ty věci a vyhodím ten nepotřebný ten. Takže dva crashing wheely. Když do toho hodím tohle, rozdrtí se. Když do toho hodím tohle, rozdrtí se to.
Dřevo, kámen asi očividně ne, ale... Tady proti sobě, že jo? No to nejde proti sobě. Ale to rozhodně nejde proti sobě. Co tam mu hrabe? Co když do toho hodil kámen? Přírodní boky. Jerk. Co? Že já to mám blbě postavený? Nemám! Prvá. Tak. Problém byl vyřešen. Byl vyřešen tím, úplně jsem tady už sral, nadával na to. Já jsem totiž, jak tady mám převedený ty převody, tak jsem tady dal tu a ona se tohle točilo jako na druhou stranu, takže to vyhazoval. Takže jsem tady dal jednu převodovku a tady je druhá převodovka. A teďka, když mám vemu, já jsem si musel dát kreativ, protože jsem jako na tím fakt sral. Tak když hodím matroš, tak opatrně přijdu a hodím ho sebou. No, tak se rozdratí. Co znamená, vezmeme si silkyho. Vezmeme si silkyho a jdeme... Jo, víc jsem se stavil z toho širku. Jdeme pro obsík. Ale nezvážím, kdy se stane. A cestou... to... Do pr... Zdejdi šofek, prosím. A cestou nabereme ještě nějaký drill. Ale no, tak to už... hraničí s... zákonností Minecraftu. Koně... Prdele. Jo, zájem k sobě. 350 metrů, to je kousíček. Na koni to bude hnedka. To je fakt jako chovelinka, protože pojedeme rovně. Což je jedné věci, tak... Je to pštovala, že to je důhledný. Říkám, pojedeme rovně, zabočíme a chvilku po tom, pojedeme chvilku po silnici, pak zabočíme a jsme tam. Fakt je to kousek. A ty lagy. Jinak lagy asi vyřeším příští video úplně jednoduchým způsobem. A to se rozlučíme s modem Epic Fight. Přidávám... Kurva. Už to čokoliv. Který přidává nový animace, právě ty bojový, a celkově animace mobům, takže ho dáme do killu. Znamená, že přijdem o náš obouručák, o naše kopí. Tam na klasickém fightu v Minecraftu. Tak, jsme tady. Uhelný blok. To není obsík. Ale no tak, čadíč.
umělecký zlato. Obsík. Ale to je krajník obsidián. Tady bude uhlí z toho. Wow, ok. Beru všechno. Krom teda. Full sand. Ty vole. Ale kámen z měsíce. A to jsme tam ještě nebyli. Proč je to krajník obsidian? Uděláme to jednoduše, a to je, že se portnu sem. A to je... Jau. Portál do nedru si uděláme kdekoliv, není problém. Ale já potřebuji prostě nutně ten obsidian, kvůli tomu, co jsem makal celý video na tom debilním kole. Tady ryba bude tak blbá, že spadne na ten lávový blok a uvaří se. 7 kusů. To je v pohodě. Kůň! Jau. Tak. Kůň. Tady. To je docela dobrá výprava. Spoustu makrošem. Takže. Neser nebo půjdeš do salámu. Tak. Zlato. Není černokáven, skyslow, čedič, 85. Sedem obsidianů, jo, tak snad z toho vznikne to, co má. Potom budeme potřebovat lávu. To budeš úplně primitivní způsobem, to, že vemu waystone, teleportnu se do nedru, vemu kyblíkem prostě lávu a vem. Tady čepnu vajíčka. Takže zase máme nějaký penížky. To je hnusný, to potom zastavím. Tak. Tohle je nebezpečný, tam chce nějakou fakt. Nevím, zeď, něco. Dropper. Dropper nebo tu šaftku. Výborně, co je obsidiánový prášek. Tak, a jdeme do finiše. Jdeme do finiše dnešní práce.
to ještě rychle. Nahoru do tohohle půjde láva. Do nádržky. Jo, já si... říkal, získám přece kyblíček. A tady stone. A má nepísmo. Nejhorší, jestli chci být. Ona to není nejhorší, ale... nejvíc ne, nebezpečí. Tudy. Já se asi můžu portnout domů. Tohle se vždycky hodí. Zlatou opravdu se vždycky hodí. Je Leviatan. Chod, to je hodný mob. Já chci lávu, já nechci skočit do lávy. Draky. Tak, a máme to, co jsme potřebovali. Teďka dáme účko. Nedra, Overlord. Tábor. Tak. Vzpíme se. Plus si dáme ještě teleport do faktorky. Tam nechodím, počkej, jak dlouho. Máme den 49, za 50. den, ty vole. To letí jak prase. Jak se dalo do láva? Já jsem vůl. Takhle mi to fungovat nebude. Teď já musím dělat tohle. Se dám her láva. Takhle potrubí. Takhle čerpadlo. Ne, obráceně. Taky ne. Takhle taky ne. Tak. V skutku se blíží ten moment, kdy se naseru. Vypnu to. A dám si od toho několik dní pauzu. A to je jenom jedno video. Kurva, tam to hoří. Teďka budeme potřebovat kolučka. Takhle. Někde hoří a mně se to nelíbí. Tady fakt
Ježišmarja! Do prdele. Můj barák. Onem rychle. Tu, blbost. Kliku, ruční. Tady. To, z tyhle strany ne. Kam jsou strany? Mám energii, že jo? Teď já tam v obráci. Kurva, já to tím neudělám. Tak, fuj, mám to. Tohle bylo nebezpečné. Jsme v prdeli. Protože tady bylo všechno. Blood. Tak a pojď mi. Já jsem kdykoliv. Kde je ten kůl? Tak chodí mi seš kůl. No dřevo. Já už se těším, až budu mít tu farmu na dřevo. Díky tomu budeme mít neomezený nás. To ani neuvěříte, co pro mě je radost mít neomezený zásoby dřeva. Mě tak nebaví v Minecraftu těžit stromy. Vůbec mě nebaví v Minecraftu stěžit sobě, jakože vůbec. K tomu řekl, když nemám trikapitátor, ale jako, tady seš, tyvo, co jsi. Tak. No, a teďka tohle, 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 moje. A teď tohle, počkej. Co? Jo. Třebu pracku. To je. Místo tohle. Jo. Jde mi to výborně. Thank you.
plát, vypad... Jo! To bylo logistická. Tak. Tak. Vlaková stanice. No, a teďka zbývají koleje. Což není tak těžký, to vlastně můžeme začít rovnou. Jo, akorát na to bylo potřebovat potom věc. A to je... To je to. Joj, stone. Kamen. 4 kameny. Málo. Musím jich víc. Já jsem je přepek. Já jsem je přepek. To bylo někde vedle. Já vím, kde bylo. Já vím, kde bude kámen. Zase začíná noc, tyfa. Tady je smusno. Ale já hledám kámen. Já hledám jednu věc, která bude plná kamene. Patří tamhle do ty věci. Tak, počkat. Dobře, protože jsem si vyspat. Ale kde mám svůj ten, těžičku? Jenom doufám, že jsem ji někam nezahodil. A nebo hůř, nespadl. Obsidian shodů. Začíná mít relativně strach. Ty vole. No. Vypěklo železo. A co stejně na bordě je to? Fajn, tak na to kašlu. Tak na to kašlu, ale... Co jsem dělal? Půlbuk z kamene. Z hladkýho kamene. A co ještě? Třeba na kole. Ty. Kole si jde dál. Jo, takže dva pokádeče. Tím mám to dobré do kilo se tím. Tohle celý tenhle pomítel. Tak. Ať máme plně automatizovanou tu. Pokladač. Kde je pokladač? Je to kouchač. A jak to jde za sebou? Úplně easy. Takhle se na tohle, takhle se na tohle. Takhle. Takhle. Jedna do ruky, dva do ruky. A jde se. Já vím, že z toho dá udělat automaticky přes
Máme první dokole. Čtyři kole. No. A já se dopadu na starý videa. Já jsem to udělal a my se uděláme další produkce. Čau!